Dalším závodem šampionátu byly východočeské Holice, tedy tradiční trať, známá již mnoho desítek let i z těch nejprestižnějších akcí. Nicméně republikový šampionát se zde v posledních letech nejezdil a tuzemský motokros se sem tedy po pauze vrátil. A hned divákům naservíroval pořádné souboje a říz. V Holicích se mimochodem jel již předposlední díl motokrosového mezinárodního mistrovství České republiky. V první jízdě potvrdilo opět své kvality slovenské duo Kohout-Bučenec. Úspěšnější z dvojice byl Martin Kohout, zatímco stříbro vybojoval Tomáš Bučenec. Třetí příčku pak získal Michal Votroubek, přičemž stejní jezdci patřili mezi nejlepší také ve druhé třídě. Po druhé jízdě třídy 125 MX2 bylo navíc známo jméno mezinárodního mistra republiky. Tentokrát ale titul nezůstal doma. Mistrem se stal slovenský jezdec Tomáš Bučenec, jedoucí ovšem za český tým LR Ados Cosmetic. Svými body odskočil od konkurence natolik, že by již ani nemusel startovat v posledním závodu seriálu v Třemošnici. Jak se ale Tomáš vyjádřil při předávání věnců, do Třemošnice by rád přijel ukázat, že umí závodit, i když má titul, jak se říká, v kapse. Dalšímu z favoritů Smolovi se ve druhé jízdě vymkl stroj z kontroly a zle poničil signalizační zařízení závodiště. Cílem druhé jízdy jako první projel opět Bučenec, ale o jedno místo si polepšil Votroubek. Bronz pak tentokrát vybojoval Petr Smítka. Celkově v rámci 125. v Holicích samozřejmě vyhrál Bučenec. Druhá příčka patřila Kohoutovi a třetí Votroubkovi. Na východě Čech nechyběla ani třída veterán a také v ní se na stupně vítězů dostali převážně obvyklí aktéři. První jízdu veteránů vyhrál Roman Heinrich před Bohumilem Posledním a Bronislavem Krčem. Druhou jízdu pak tentokrát vyhrál Krč před opět stříbrným Posledním, který jezdí mnohem lépe, než naznačuje jeho jméno. Třetí příčku pak vybojoval Petr Dokoupil. Také v celkovém pořadí v Holicích bylo pořadí zcela stejné jako v cíli druhé jízdy.
Jak se to stalo? Já než se zapadnout, tak chtěl říct, že byl v téhle jízdě nejlepší, on jednoznačně podal na metr. A bohužel, já jsem nezdál za to, že byl jediný, který byl pomůžel a mám všechny zemí, co se týče mě, začátku to bylo dobrý, pak jsem tady asi nebyl zase. Když se podíváte, on to číslko má dneska takové, jakého má, ale je to loňský mistr, to musím připomenout. A nemá k tomu mistrovskému titulu ani letos tak daleko. S tím, že si se zase trošičku upsal i těm, kteří pojedou šestidenní. Jak se to dá spojit? Tak šestidenní je až po sezóně, takže to bude zase něco jiného, bo se ještě skoncentrujeme na to a na enduro, tak víme, jak tam bude. Co se týče republiky, tak šance samozřejmě jsou, ale se mi to trošičku vzdálilo mojimi chybama, ale pokusím se ještě udělat maximum. Brněnský Brumla měl kolizi s exmistrem republiky Žeravou, který se ale přesto nakonec dokázal prodrat do první desítky, když polovinu závodu jel stíhací jízdu, kde zajížděl bezkonkurenčně nejlepší časy. Pak ho však zradilo nedoléčené koleno a do druhé jízdy už nenastoupil. Podle svých slov si ještě mohl polepšit v mistrovství světa MX3, kde celkem úspěšně startuje. Takže se raději šetřil, aby jeho koleno v nadcházejících závodech vydrželo. Zatímco domácí mistrák byl pro prostějovského Žeravu už celkem ztracený. Úvodní jízdu 3D Open nakonec vyhrál obhájci titulu Jan Zaremba. Za ním skončili Jiří Čepelák a Martin Michek. Dva nejúspěšnější z jízdy první se na stupině vítězů dostali i v té druhé. Čepelák si dokonec polepšil o jednu příčku a stanul na stupínku nejvyšším a mezi něj a Michka se vklínil ještě Michal Karleček. Díky druhému a prvnímu místu se nakonec ke konečnému triumfu v celém seriálu na dosah přiblížil zkušený Jiří Čepelák. Jeho nejvážnější soupeř Michek byl v Holicích dvakrát druhý. Ale po projetí cílem druhé jízdy fyzicky skolaboval a musel do péče zdravotníků. Kousek před cílem jej totiž poranil v obličeji letící kámen a musel být ihned po dojetí jízdy ošetřen. Celkovým holickým vítězem byl Čepelák před Kadlečkem a Michkem.